Já vás vítám dnes u recenze televize značky Panasonic s uhlopříčkou 42 palců. Jedná se o model TXL42E6E ve stříbrném provedení. Čili jako první se podíváme nejdříve na specifikace. Čili když se podíváme, tady máme detailní specifikace, takže můžeme vidět. Podsvícení je typu EDGE, což znamená vlastně, což patří mezi jedny z nejkvalitnějších podsvícení. Jsou tam vlastně takové trubice, podél diody jsou na krajích a to rozvádí se světlo podél celého obrazu. Tak, máme tu tři HDMI porty, USB porty jsou tam tři, SCART, sluchátkový výstup, rozlišení televize je samozřejmě Full HD. A taky se podíváme dále v recenzi na propojení, budeme moct ovládat televizi pomocí tabletu, protože televize disponuje integrovaným Wi-Fi, takže vlastně televize je připojená na internet v současnosti a budeme moct teda ovládat pomocí Androidu na tabletu pomocí aplikace stažený z Google Play televizi přes internet. Takže má DVB-T tuner na digitální příjem, DVB-C. DVB-T samozřejmě přijímáme HD kanály. Energetická třída spotřeba televize je vlastně A+, čili patří mezi ty úspornější. Tady je zhruba spotřeba 44 W. Co je důležité, je to, že televize má české menu. Panel má LED LCD 100 Hz, pozorovací úhly jsou téměř v podstatě ze všech úhlů, protože kdyby má to 176 a kdyby tam bylo 178, tak už by to bylo skoro všechno. Takže televize váží 15 kg i s podstavcem, audio, tam jsou dva stereo reproduktory, každý má výkon 10 W. Televize má v sobě aplikaci Skype, Google kalendář, nechybí ani YouTube a internetový prohlížeč. Takže televize má spoustu technologií. Jediné, co tam chybí, je, že vlastně je škoda, že nemá 3D obraz. Je to slim provedení, takže je opravdu tenká. A co je docela dobré, tak vlastně stojí zhruba 12 000, což není tak hrozný. Navíc má teda těch 107 cm uhlopříčku, podporuje DLNA, umí přehrávat média z flash disku, je možnost připojit i webkameru a kvalita obrazu jako barvy jsou naprosto perfektní, nemůžu si stěžovat. Je tam i docela poměrně velké množství nastavení. Dá se tam dát i vlastní nastavení toho obrazu, kde si můžete upravovat barvy. Má vysoký kontrast. A samozřejmě světelný senzor a tadyhle ty věci. Takže se dá jasně regulovat podle okolního osvětlení. Takže tady můžeme vidět, že se dá teda koupit už za těch 12 000 nejlevněž. Já jsem ji kupoval předevčírem v Datartu, takže protože dokonce i v Alze, totiž se můžeme podívat, že v Alze jí mají vlastně dokonce dražší než Datartu, a tady mají ještě slevu minus 17%. Tak, teď se teda podíváme na krabici té televize a obsah balení. Takže teď vidíme krabici, krabice poměrně opravdu velká. Taky ta televize má těch 107 cm uhlopříčku. Vidíme zde různé obrázky, znázornění funkcí. Máme teda Smart Viera, Slim LED. Tady můžeme vidět 42 palců, 100 Hz. A další ikony, integrované Wi-Fi a certifikaci DLNA. Tak. Další věc, co tu máme v příslušenství, samozřejmě jsou šrouby. Je tam 8 šroubů, 4 kratší, 4 menší.
kterýma se šroubuje ten podstavec na televizi. A teď se podíváme na ovladač. Ovladač teda je poměrně velký. Máme zde, můžeme vidět, že zde vidíme i čísla jako na telefonu, že můžeme psát přímo, když se tam zadává třeba heslo na Wi-Fi nebo internetová adresa, můžeme psát přímo jako na mobilu. Už to mám vyzkoušený. Takže je to poměrně dost dobrý. A baterie se dávají ze spoda a ty jsou už v balení. Jsou tam dvakrát AA. Takže zde vidíme tlačítka, které máme takhle ze zádu. Vidíme, můžeme ladit hlasitost, měnit kanál. Pak tu máme tlačítko zapínání a vypínání ze zádu na televizi. Tak, můžeme vidět, že televize je opravdu tenká. Takže zde potom máme další konektory, máme tu SCART, audio konektory, RJ45 konektor. Nechybí nám tady třikrát HDMI, já jedno HDMI mám využitý na počítač, do druhého mi vede Xbox. Takže vidíme, že teda tamhle máme anténu. Takže takhle vypadá televize ze zádu, tady můžeme vidět vlastně, jak se šroubovaly ty šrouby. Tadyhle jsou, myslím, ty dlouhé 4 šrouby a tadyhle jsou potom kratší 4 šrouby, takže tam je i podložka potom. To všechno bylo součástí balení normálně. A zde takhle ze spoda máme přidělaný napájecí kabel. Z boku máme dvakrát USB a nechybí nám tady výstup na sluchátka. Což vlastně ještě výstup na sluchátka máme i vzadu, z druhé strany. Máme pohled na televizi. Vidíme teda, že vlastně máme televizi stříbrnou. Zde máme průhledný rámeček, který se tahne podél pospod. Tady máme nápis Panasonic. A tady máme vlastně, tam svítí indikace, občas to bliká, přeblikává červeně, pokud je televize jenom v úsporném režimu. My se nyní podíváme do menu, že můžeme vidět, dáme takhle menu, takže zde vidíme menu nastavení obrazu, že vidíme, že tu toho máme spoustu, když to sklikneme, máme tu dynamický, normální, automaticky se to vlastně mění, když to takhle procházím. Jas, barevná sytost, tón barvy, teplota barev, živá barva zapnutá a tady pak máme další nastavení. Rozšířená nastavení, tady máme efekt jasná bílá například, to už jsem si nastavoval, efekt úrovně černé, vyvážení bílé barvy, tak zvuk, zde pak máme takhle ty. Můžeme si nastavovat hloubky, čili basy vlastně, výšky. Samozřejmě můžeme nastavovat, jak chceme, aby nám hrál reproduktor, jestli levej nebo pravej. Hlasitost, sluchátek. Dále tu máme síť, můžeme vlastně vidět stav sítě, vidíme, můžeme vidět, že toto tady máme teda propojený, máme přístup k internetu, takže vidíme vlastnosti sítě, tak tady z toho jedeme. Automaticky vám to nabídne aktualizaci softwaru, vlastně já už ji mám aktualizovanou, no a teď jsem to... Probíhá kontrola verze softwaru. Já už jsem to teda aktualizoval, tak počkáme, než nám telefon zaostří. Aktuální máme nejnovější teda verzi, jak můžeme vidět. A teď tady máme takhle ty úvodní, můžeme si nastavovat úvodní obrazovky, vlastně když přejedeme tady z toho, můžeme si přidávat vlastní aplikace, můžeme si vybrat, co chceme, aby se
aby se... Tak asi můžeme vybírat obrazovky, můžeme si tam nastavit, co chceme na tu obrazovku. Teď jsme vlastně už na internetu připojení, jak můžeme vidět. Vidíme, že procházení je poměrně dost plynulé. Jinak ještě připomenu, jedná se teda o chytrý televizor. To můžeme procházet, co už je tady předefinováno. Můžeme si nastavit, aby jsme rovnou po zapnutí televize měli na celý obrazovce program. Já jsem tam měl tohleto. Já už jsem si teda synchronizoval kalendář s účtem Google. Tady vidíme, že máme, můžeme nastavit. Tady ještě můžeme nastavit počasí asi. Nastavíme. Čiže my bychom tam chtěli, já bych tam chtěl dát Prahu. Ještě jen to, nevím teda. Jestli to tam, no na to se podívám potom, abych si tam nastavil Prahu. Ale vidíme, že graficky je to opravdu povedené, teda jako vidíme i animaci mraků a je to pěkný. Teď máme v HDčku, akorát zrovna tenhle program není na širokoúhlej. Já se ještě podívám, jestli to podívám, jestli to máme dobře nastaveno. Protože... Jo, že je to zapnutý, takže tenhle teďkon tam zrovna vysílá něco, co hold není takhle děláno na širokou hloubku. Tak když dáme na ovladači tlačítko Apps, tak zde vidíme aplikace, máme zde i Market, máme zde UPC TV, YouTube TN.cz, Picasa dokonce na Google. A pak ještě, když přejdeme, máme zde další aplikace, že my můžeme zkusit teda ten webový prohlížeč. Já jsem už přes ten tablet tam přidal do toho webového prohlížeče vlastně adresu na svůj web, takže uvidíme, jestli ji tam najdeme. Jinak, jak vidíte, obraz je opravdu pěkný, ty televize. Tak, tohle teda souhlasíme. Tak, teď teda by tady měl být někde ten můj web, ale nějak to tu... Když klikneme na tohle to, takže to tam není, jo. No. Takže já tu fakticky někde... Teďka teda musíme zpátky. Já když zkusím, jestli si to bude pamatovat. Tak takhle ne, teda. To by tam mělo být, protože jsem to tam přidával přes tablet, takže to uděláme jinak. Napíšeme přes ovladač teda takhle. Vlastně teda je. Jo. Je. A nepíše to, jo. Tak teďko vidíme, že vlastně přes ten ovladač nemůžeme psát, jo. Takže já budu muset psát tadyhle na tom, teda. Takže teď vidíme, že přes ten ovladač psát nejde, takže to nás trochu zdrží. Tady. To nás trochu zdrží. Zatím, pokud by někdo vybíral například porovnání s direct LED podsvícení, tak to je vlastně, že diody jsou po celém panelu. JV elektronika. Ale myslím, že to EDGE vůbec není špatný, protože to patří zatím mezi to nejlepší, co na současném trhu je. Takže
Tak, teďkom teda. No, samozřejmě můžeme pak psát i přes tablet, protože tam jde dát i na tom tabletu klávesnice přes tu aplikaci, takže teďko je to trochu docela komplikovaný tady psát do toho. No, já to zkusím už takhle, jestli to něco najde. Protože to bychom tady psali ještě dlouho. Uvidíme, co nám Google najde. No. Mi to hledá úplně něco jiného. Já potřebuju vlastně tohle to. Uvidíme, jestli to najde ten můj web. Nenajde, no, to je jedno, zkusíme to potom přes ten tablet. Takže teď bych z toho rád vyjel, takže dáme zpět. Jo, takže tak, no, takže. Máme zde tisíc, rovnou ten Full HD, jak vidíme. Máme zde teda různé programy. Takže teď se podíváme, jak tu televizi vlastně ovládat pomocí toho tabletu přes Android. Takže tady vidíme ještě další nastavení. Takže to by bylo z toho všechno. Takže teď se ještě podíváme teda na ovládání tabletu. Tu máme tablet, vidíme, že je připojený na Wi-Fi. Takže máme tu vlastně dvě aplikace. Tak, takže my dáme, vidíme, tady máme TV Remote 2 a pak ještě jedničku, takže my dáme tu novější verzi. Panasonic, už to mám vlastně spárovaný, takže my když třeba můžeme tady dát dálkové ovládání, a teďko vlastně tady, když budu hladit tu hlasitost na tom tabletu, takhle, tak tady, jo, se vlastně, tady se to mění, jo, můžu vlastně vypnout zvuk zase a vidíte tadyhle ikonu toho, že byl vyklej zvuk. Jo, takže máme vyklej zvuk. Teď můžeme zkusit. Tady máme prohlížeč. Tady máme Google. A my teda dáme doopravdy, ale když se, jo, doopravdy je vidět, že když jsem to sem dal, tak už jsem tam dal rovnou ten náš web. Takže nechápu, akorát, co bych ještě podotknul, že televize nepodporuje flash v prohlížeči, takže nemůžeme přehrávat flash animace. Tady se to zobrazilo, tak teď jsem z toho věl úplně, tam je dálkové přehrání, aplikace, výběr zařízení, tady vidíme, že máme vlastně jen tu televizi, což za chvilku uvidíme. Vidíme, že to tady máme. Tak, můžeme teda vidět. Teďkon zkusil. Tak, teďko počkáme, než se nám to načte. Asi chvilku potrvá. Takže ještě bychom se mohli kouknout na ten ovladač. Vidíme teda, tady máme i na možnost pozastavování a na přehrávač multimédií tlačítka. Máme zde vypnutí hlasitosti, stlumení a zesílení. Tady máme tlačítko zpět, exit, menu a tady s tím tlačítkem vlastně přepínáme potom, jo, tady vidíme.
počkáme, než to zaostří. Už vidíte, že můžeme přepínat vlastně mezi těma konektorama, co tam máme, třeba i na ten Xbox a podobně. Takže se ten se nám to vůbec nenačí, nechce načíst. Takže hod, to je docela škoda, no. Teda si to načítá dost dlouho, ta aplikace. Zkusíme teda hudbu. Se taky načítá dost dlouho. Aplikace spouštěč, tady len máme. Čekáme ještě, než se nám to všechno načte. Docela dost. Já bych klidně zkusil ten YouTube. A mělo by se nám to snad spustit. A vidíme, už se to spouští v televizi, jo. Vidíme. Jo, YouTube. Počkáme, než to doostří. Tak a jsme na YouTube vlastně. Tak tady na tabletu by to mělo jít snad nějak i tyžem, optil. Ne, tak nic. No každopádně jsme před pomocí tabletu přes Wi-Fi spustili teda aplikaci YouTube a tady potom procházet normálně takhle. Máme kategorie a můžeme hraní her třeba. Tady nám oblejou vlajky, vidíme, barvy jsem si už nastavil tak nějak podle sebe, myslím, že je to takhle dobrý. Vidíme, že i já si dost vysoký, ještě tady svítím, dokonce mám tu 6 žárovek v lustru. Takže to by bylo asi všechno. Takže tuhle tu televizi bych každému doporučil, obraz se nijak netrhá vůbec. Takže na internetu jsem četl totiž i jako záporný recenze, ale tady to je opravdu dobrý. Pak tu máme na ovladače tlačítko Home, takže to nás dá do toho, co jsem si vybral jako domovskou obrazovku. Samozřejmě to jde různě přizpůsobovat a podobně. Takže to by bylo všechno. Já